Už natáčíš, jo? Super. Tak ahoj, já jsem Jirka z Hydrogenu. My jsme si tenhle víkend udělali s kamarádem výlet k jezeru Monze. Můžeš zachytit atmosféru. A teď jsme tady vylezli na brutálně vysoký sráz a chystáme se udělat crash test O2. Jsem sám moc zvědavý, jak to dopadne. Já osobně si myslím, že až ji dole dostanu do ruky, tak si ji budu moc v klidu zakouřit. Takže uvidíme. Kámo, zamávej mi! Hele, tak jo, tak tadyhle to bude přistávací zóna asi. Doufáme, že to když tak zastaví o ty dřeva, že to nepojede až tamhle dolů. To by bylo fakt špatný. No a já nevím, jsi připravený? Jo, můžu, jo. Počkej, já se podívám, jestli taky mám všechno. Mám tady vodu, abych to mohl dolejt. Uhlíky mám v kapse. Kleštičky taky po ruce. Hele, tak asi jo. Tak jo. Jdem na to teda. Crash test u jezera Monze. Pokus číslo 1. Házej. Wow. Dostala dobře. Tak podíváme se, jaký jsou škody. Hadice se odpojila. Škrávance. Pěkný. Tak jo, mně se to tady teď stříhlo. Už jsem se bál, že se ten záběr vůbec neuskutečnil, ale jo, máme ho tam. Vypadá to, že máme ještě pořád nabito. Takže já tam jenom teď doplním vodu, zkusím se zakouřit a uvidíme, co to. Hele, anebo to zkusíme ještě jednou? Ještě jednou můžeme. Dobře. Tak jo, tak já ti hodím bez hadice. Hele, takže pokus číslo 1,5, jo? Zpátky nahoru. Dobře dobře. Tak jo, já nevím, jestli to nemám dát do dalšího stříhu, aby se mi to zase nestoplo. Ale jo, asi jo, hele, pojď rovnou. Jo, okay. Crash test u jezera Monze, pokus číslo 2. Wow. Tak to bylo přímo na kotlík. Tady máme ale z nerezy, takže to je v pohodě. Hele, vypadá docela v pohodě. Ten albal, no, ten jsme mohli trochu stranu. Ten je stejně k ničemu. Tak, pořád máme nabito. Tak se jdeme zakouřit. Aha, Jsme se vlastně ještě vůbec nepodívali na náústek. Zrovna sedíme v dopadové zóně. A náústek teda přežil, je teda trochu popraskaný. Ale vypadá to, že všechno bude těsnit, takže já nažhavím uhlík. Zapomněl jsem si stojánek, perfektně, takže tady prostě budu muset někde postavit. Uvidíme, co to je, no. Mám tady RZUčka, doufám, že mi za to neukamenujete. Aha. Tak ten asi taky měl svůj vlastní malý crash test, dobrý. Koukni na ten výhled, jo, není to paráda. Co myslíš, jak vysoký byl ten svah, který jsi to házel? ten mohl být tak 4-5 metrů? Bych to tak viděl.
Krása. Dobrý, tak tohle je nažavený. Já to hodím semka, to dávám na stojáka. Se nám to trochu nedolíhá, ale je to prototyp. Poslední verze prototypu. Zhruba za měsíc by měly být už k dostání finální verze, takže když si někdo budete chtít házet dýmku ze skály, tak za měsíc. Paráda. Kouří skvěle. Máme nabito fumary, bílýho gumového medvídka, moc dobrý tabák. Já vím, ne. Tak jo, tohle to byl crash test od jezera Monze. O2 to přežila. Za měsíc si budete moct koupit svůj vlastní, takže do té doby se mějte. Čau.